Haló, haló, volejte na číslo uvedené na obrazovce, jsem tady pro vás. Co vás trápí? Nějaký problém ve škole, ve vztahu, manželské krize, rozvody, děti? Řekněte mi, jaký máte problém. Já vám s radostí pomůžu. Jsem tady pro vás. Volejte i hned. Haló, haló, kdo je tam? Slyším. Já už fakt nemůžu, pane doktore. Už ani nejsem schopna přemýšlet nad něčím jiným. To si nic nedělejte, nám se to se ženou taky dlouho nedařilo a nakonec to vyšlo. No jo, ale my už se snažíme 6 let a pořád nic. Když spočítám, kolikrát jsem šla na záchod s těhotenským testem a stejně to bylo k ničemu a kolik jsem měla i takových těch příznaků syndromu, jako že jste těhotná, stejně z toho nic nebylo. Furt nic prostě. Jedna čárka. Ještě nejsou vyčerpány všechny možnosti. Víte, jak budu vidět výsledky, dám vám vědět. Jo? Haló, haló, tady Marahmudová. Volejte na číslo uvedené na obrazovce. Ráda vám odpovím vaše dotazy, co vás trápí, co byste chtěli vědět, nějaký problém ve vztahu, ve škole, milenci, se zdravím. Ráda odpovím, volejte. Haló, tady paní Marahmudová, dobrý den. Jak vám můžu pomoci? Povídejte, jsem tady pro vás. Dobrý den, jmenuji se Nina a je mi 34 let. Zdravím, Ninuško, dobrý den. Jaký máte problém? Co pak vás trápí? No vidím tady nějaký problémy v práci, je to možný? Ne, já práci nemám. Jen jsem se chtěla zeptat, jestli někdy budu mít děti. No, tak hned se na to podíváme, co řeknou v karty. Ano, no podívejme se, karty říkaj. No, Nino. Žádný děti tady nevidím. Je mi líto. Haló, Nino? Jste tam? Nino, jsem doma. Nino. Volal jsem ti, proč nebereš telefon?
Slato? Je všechno v pořádku? Nino. Nino. Ne, ne.